Náš život je jedno velké omezení. My to však nevzdáváme a bojujeme. Proto věříme, že to zvládnete i vy. My bojujeme za svůj život. Vy bojujete za životy nás všech. Všem, co léčí, šíjí, tisknou, distribují, pracují, pomáhají. Ale i těm, kterým virus přinesl mnoho problémů a potíží. Posíláme hodně energie a jeden velký.